Jsou věci, co se v určitém čase musí stát. A já musím zajistit, aby se staly. Za tu dobu se hodně stane. Dotkce jsi mě. Jak to, že na tebe nefunguje má schopnost? To kvůli tobě. Máme vztah? Budeme ho mít. Proto tu jsem. Někdy si říkám, že to mají krásky těžký. Protože lidi zajímá jenom vzhled. Never think listen, you're one. Někdy mám pocit, že to bylo nejlepší období. Stane se nám něco zlýho. Umřu snad. Takovou věc nedovolím. You learn to hate me. Still call me baby. Oh Lord. Just call me by my name. Vždycky jsem se chtěla podívat do Vegas. Vezmu tě tam. Slibuju. Say so. Say so. For you're too far gone.